to na kameře zaznamenám. Jo, takže do kady? Přijete mi zjevně pod vlivem alkoholu. Fakt? A co? To je trestný? Trestný, ale když řídí, tak jo. Já jsem neřídil. Řídil. Co? To tu vidíte vy. Vyzývám vás dechové zkoušce. A já jsem vás souhlasíte, abyste řekl. U vozidla, že tady mám nahrán, že souhlasíte, teď teda odmítáte. No, protože vy mi vidíte, že jsem řídil, ale... Já netvrdím, já vidím, já to jsem viděl. Já vím, že to viděl jste. Tak řídil jste mi. Já jsem neřídil.